Ahoj lidi, zdraví vás Johnny Redhead po extra dlouhé době, které jsem nenatáčel. Jsem si říkal, no určitě vám to chybí, někteří mi o tom i říkali, Honzo, kdy natočíš další videjko a tak dále a tak dále. Tak jsem si říkal, no jasně, musím natočit další videjko, když potom tak toužíte, že jo. Tak jsem si říkal, no jasně, natočím nové videjko, ale teďka asi něco řekneme. Nebude to stará série, nebude se to vztahovat k žádnému starému videu typu úvahy o životě, láska a takový další sračky, které jsem kecal, když jsem byl asi sfetovaný, zhulený, já nevím, co si gasím, ne, kecám dám si sradu, nic si nefetuju ani nehulím. A bude to nová série, bude to série druhá, teďka je první díl a bude se to jmenovat Návrat, protože jsme se vrátili a je to úplně drsný, takže jako jestli chcete, tak vám tam můžu hodit takový ten speciální úvod, jako, takže to hodíme znovu úplně. Ne, já si prdel, nebudu kopírovat Goga, už jsem ještě zhitovali, vole, že jsem plně zmrd, že jo. Já jsem za prvé Slovák, za druhé nemluvím tím svým jako šíška a to dále, víte co, jako. No ale o čem se budeme bavit, proč jsem to nenatáčel, jasné, protože jsem na vás sral jak holub na střeše, protože jsem totální zmrt, konina, koňosláv, koňomr, to všechny další slova začínající koňo, chápete to, že koňovil, koňofil a tak dále. Takže protože jsem na vás sral, tak jsem si říkal, jasně, musím to teďka natočit, jako, musím si na vás vzít trochu času ze svého repertoáru, kdy nemám moc času na, víte co, kokain, ne, vole, rype mě něco v nose, se musím poškarovat, čekajte. Vypadá to divně, ale fakt jsem se musel poškravat, nemám času na to, abych prostě natáčel videjka, ale budu se snažit aspoň jedno videjko týdně, protože nebudu slibovat, jasné, bude jedno videjko ve středu, je to videjko v neděli a stejně hovno z toho, že jsem zmrt a někteří mi říkali, ale ti budou videjka, je to mělo být ve středu, jedno v neděli a já jsem úplně zmrt, nenatáčel jsem to a stejně kdo by se na to díval, že jo, kecám tady sám do kamery, sedím tady na hajzlu, jak mi to půjde svíček, bo to je nějaký vyjebaný ventilátor furt řve, je to na hovno. No, musím vám říct, že další díl bude epický. Ještě něco vyberu ze svého repertoáru, kde jsem si psal papír, co tam budu všechno dělat, ale to je jedno, asi to bude o takové moje dobré věci. Dobré věci a to je, víte co. To jsou zombíci, no jasně, zombíci jsou úplně sladcí, jako, pevně mám je rád, jako, jedl bych je s tatarkou a s kečupem. Ne, s tatarkou ne, jenom s kečupem. A taky bych si vzal možná chleba, víte co, jako zombíka jenom s kečupem, to se fakt jako nedá, ty vole. Tak kdybych chtěl si dát tampon a udělat si z toho čaj, jako, i to nejde, musíte přidat cukr a citronku a všechno, aby to mělo aspoň nějakou chuť, ale nebudeme si to být o prasárnech, hodinách a tak dále, prostě jsem teďka vstal, trošku mi jebe, už mě bolí ručička, takže vás zdravím, užijte si toto videjko, po dlouhé době bude natáčena nová série Úvahy o životě. Série 02, epizoda 1. Příští týden, nebo i tento týden, pokud jak se mi bude chtít, nebo jestli to stihnu, tak bude natočena druhá epizoda. A to bude se zombíkama, nebo další sračkou, kterou zase nevím, co tam natočím. Ale to je jedno, takže si to užijte, mějte se fajn, užijete si života a čau. Čus.